Před časem jsme vám ukázali na fotkách tuhle novinku, jistítko Beardy od Bealu, a taky jsme slíbili, že se na ní podíváme trochu dopodrobna, takže tady to je, pojďte se na ně mrknout. Na první pohled je vidět, že Beal Beardy je vlastně stejné jistítko principiálně, jako je třeba Petzl Grigri nebo Campmatic. To znamená vyklápěcí mechanismus, vačka a předpružená páčka, s kterou pak člověk povoluje zakosnuté lano, když je jistítko v případném pádu zablokuje. První věc, která určitě zaujme, je to, že celé to jistítko je kovové. Úplně celé do posledního detailu a tomu dává úplně parádní feeling. Prostě vezmete to do ruky a cítíte, že máte v ruce kus pořádně zpracovaného materiálu. To je hrozně příjemné. Na druhou stranu, oproti Grigri, což bude vlastně asi to hlavní, ten hlavní soupeř, vůči kterému budeme to jistítko porovnávat, je Beardy o trošičku těžší, ale těch pár vyloženě jednotek, možná desítek gramů, nehraje příliš velkou roli. A na druhou stranu, to celkové zpracování působí natolik prémiově, že těch pár gramů navíc tomu jistítku určitě rádi odpustíte. My jsme jistítko zkoušeli s lany od 8,9 do 9,8, takže myslím si, že jsme se vylezli krásně do toho vlastně nejideálnějšího rozmezí toho průměru a tam nám přišlo, že povolování lana jako pro nás asi nejzásadnější věc bylo úplně parádní. V podstatě jsme málo kdy museli použít ten takzvaný Grigri griff, kdy si přidržujete to jistítko tím palcem, abyste byli schopni rychle podat lano. Opravdu to lano tím zařízením klouzalo krásně a v podstatě se dalo to jistítko používat stejně jako kyblík. Co se týká spouštění, ta páčka je krásně předpružená, má strašně plynulý chod a i když jsme spouštili lesce s větším vahovým rozdílem, ano, spouštili jsme lesce, který byl těžší než já, tak to šlo krásně, v pohodě, citlivě, nikdy jsme neměli pocit, že bychom jakoby přesáhli nějakou míru, že bychom toho člověka spouštili s nějakou menší mírou jistoty nebo kontroly, než bychom potřebovali. To je tím dalším atributem, který je extrémně důležitý u této jistítka a který musí přijít na přetřes právě teď, je jeho cena. Cena je totiž u Beal Beardy nastavená hodně konkurenčně. Je posazená trošičku níž než je klasické Grigri, je to okolo nějakých 1200 korun a to dělá z Beardy hodně zajímavý produkt nejen pro ty, co už jsou zvyklí s tímhle typem jistítka jistit a třeba hledají něco nového, kompaktnějšího, ale spíš si myslím, že je úplně ideální třeba pro začátečníky, kteří chtějí poloautomatické jistítko, které funguje tímhle způsobem. Takže pro koho je Beal Beardy určený? Pro sportovní lesce na stěnách a na skalách, kteří chtějí jistítko s asistovaným zachycením pádu. A to je asi všechno. Já si myslím, zkrátka krásný jistítko za skvělou cenu. Pokud hledáte poloautomat ve stylu Grigri, ať už chcete vyměnit starou Grigrinu za novou, nebo se chystáte prostě přejít z začátečnického kyblíku na něco trochu pokročilejšího, Beal Beardy byste měli vyzkoušet.